Jmenuji se Gaius Brutius. Ve slavné 10. legii císaře Marka Aurelia jsem zažil nejednu veselou, ale i krutou chvíli. Nade vše však ční ty jeho války germánské. Ve 12. roce jeho vlády mě zavedli do dalekých barbarských končin, kde sídlil germánský kmen Markoman. A řeknu vám, byly to nejrušnější roky mého života.